Tohle je žebříček obecný. My tomu teda říkáme žebříček. Má to nezaměnitelný listy a nezaměnitelný květ. Teď si květ neukážeme, ten bude až za pár měsíců, ale teď na jaře tyhle ty listy výborně do salátu anebo jen tak prostě zbaštit. Na jaře můžete najít takovýhle stvoly, které vám pomůžou k identifikaci, ale myslím si, že když se zaměříte potom později na rozkvetlej žebříček, tak si ho nespletete. Dokud nekvete, tak jsou ty listy chutný, nejsou nějak hořký, jsou prostě výborný. Jakmile začnou kvést ty rostliny, tak už potom zhořkne to lupeno a spíš se hodí jako koření, než jako samotné jídlo. Když vykvete, je dobrý celou rostlinu uříznout, usušit a dělat z toho léčivý čaje. Ještě jedna zajímavost u řebříčku, a to je, pokud si natrháte dostatek listů a nějakým klacíkem je v misce, rozdrtíte na takovou pastu a přiložíte na otevřenou ránu, okamžitě to funguje, zastavuje krvácení a podporuje hojení. Je dobrý udělat tu pastu třeba z žebříčku a z jitrocele. To má pak ty správné účinky.